vous vous rendez compte, umíte si představit? Qu'on a réussi, že se nám podařilo, ale faire signer, že to podepsal dohodu où effectivement ils disent soit on accueille, buď je vezmem, comme la France, alebo Itálie, Španělsko, soit on contribue financièrement aux mesures qui sont prises pour protéger la frontière extérieure, nebo dáte peníze. Poctivé české chlebíčky. Chlebíček je ex definizione pravicový. Prostě ten nám nepřinesla Evropská unie. Naopak je velmi překvapivé, že chlebíčky ještě Evropská unie nezrušila. Já bych typoval, že kdyby je paní Lénová popěvila, takže nám je hezky zatípne. Nejradši mám smažený sýr. Cože? Je to tak, Xavere. Přijďte k volbám a volte koalici Spolu. Jedině Spolu máme šanci vyhrát. Jděte a volte koalici SPD a Trikoloru. Proč tady se mnou je tak poštěstí tohle? Ne. Pánové, tohle nebylo dobrý. Lidi na nás koukají a vůbec nerozumí tomu, co děláme. Zbytečně taktizujeme, hrajeme při zdi. Přistupovali jsme na kompromisy. Je nejvyšší čas to změnit. Řekl jsi mu to? Komu? No Fialovi. Řeknu mu to. Musím rád lidem vědět, že se můžou taky zapojit do rozvoje Prahy a že jejich dobrý nápady podpoříme. No a řekl jsi jim to? Komu? No lidem, že se můžou zapojit už do 5. ročníku inovačního maratonu Nakopni Prahu. No, řekni jim to. Ohne dass es lustig ist, bleibt doch keiner lang. Ohne Musik geht nix, wär ja doch gelacht. Wenn uns nicht das Musizieren richtig Freude macht. Vnímám jednu borku, která postuje na Twitter třeba už od roku 2016 a vždycky nejvíc toxické p***oviny a mrdá na všechny kvůli všemu. A teďka postla po prostě 7 letech, co ji sleduju, fotku. And when I tell you it's the ugliest bitch I've ever seen. Jakože prostě úplně nechutná mařka. Krásný den, linka důvěry pro euroskeptiky, co pro vás můžu dělat? Dobrý den, Kateřino. Že vidíte úplně rudě? To zní velmi zle. Chápu, že jste rozčílená. Že vás označují za proruskou, když vy prostě jen chcete mír? Že válka je vůl a mír je cool? Jasně, jaká nespravedlnost. A proč myslíte, že to tak je? Jo, vy nechcete pomáhat Ukrajině v boji proti ruskému agresorovi. Že prý už stačilo? Ale paní europoslankyně. A vy myslíte, že řešením je podepsání mírových iniciativ z Číny? Ale no tak, já myslím, že to opravdu stačilo. No já se obávám, že vám nemůžu nijak pomoci. Možná zkuste linku důvěry s jinou před volbou. +7, případně +86. Kateřino? Slyšíme se? No nic.
Ty jsi vždycky říkal, že jsi antifašista. A tady jsem našel fotografii, jak hajluješ. No jo, no Svardá má syn vín. No ano, to si pamatuju, to bylo tenkrát na tom shromáždění ve Vídni. Tam všichni začali vykřikovat, že jsou über alles a Sieg Heil. Tak jsem zvedl ruku a volal jsem, no moment. A oni mě zrovna přitom vyfotografovali, nebo co? Hello darkness, my old friend. Tohle je Silver. Nemá rád ukrajinské obilí. Silver se jasně vyjádřil. Já myslím, že to všichni věděli. A když teda Dělaj země, jsem se dozvěděl teda, že lidi, kteří mluví se zvířaty, mají psychózu, jo, tak nevím. Kohout Silver, dámy a pánové. Martine, jak se vám podařilo ten naplněný diář vyblokovat právě pro nás? Ne, tak samozřejmě, on už teďka moc náplň nemá, už má všechno. Řekni něco. No. Kohout Silver je už taková celebrita. A já jsem ani netušil, že on hraje ve filmech. No, tak jsem chtěl s ním točit ten podcast, aby jsme si znovu nějak popovídali. Já si s ním super rozumím. I'm a nasty girl, fantastic. Este culo natural o no plastic. Lo que toco lo hago bombastic.